Opaváci prominou, ale mám tady hráče, který větší stopu udělal v Baníku z mého pohledu, že omlouvám se do SFC a jsem velmi rád za to, že si Nemanja Kuzmanovič udělal čas pro rozhovor v Lize na Ruby. Ahoj Nemo. Ahoj, zdravím tě a zdravím všechny posluchače. Jak se máš? Vysmáte, jseš jako vždycky? No jo, vysmátý jsem, tak mám se dobře, je dovolená, přijel jsem zpátky domů do Ostravy, takže mám se dobře, jsme tady s rodinou a maximální spokojenost. Nemůžu se nezeptat, je tady Euro samozřejmě a my jsme se potkali v Kataru před rokem a půl, kde jsi byl Srby podpořit, tak nechystáš se do Německa, když to máš v uvozovkách trošku blíž než, nebo za kopcem, za rohem? No paradoxně ne, řešili jsme to v průběhu asi poslední půl roku s kamarádama, jestli zase nepojedeme. A je to i blíž, je to fakt kousek, ale nakonec ne. Spíš chtěl jsem tam jet z důvodu, že bych tam potkal jedno z nejlepších kamarádů, který bydlí v Chicagu a nevídáme se tak často, ale on ve finále byl v Srbsku tečkom ve stejné době jak já, takže nakonec jsme to vzdali a asi budeme fandit u televize. Takže paradoxně se fakt potvrzuje to, co jsme tehdy říkal v tom Kataru, že to byl pro vás fotbalisty jako ideální termín spojit to s dovolenou a teď je to těžší, jo? No ano, to je taky důvod. Momentálně samozřejmě čas mám, ale může se to změnit brzy a pak bych se tam ani nedostal. Ale ten Katar, když se na to vzpomenu zpětně, tak byl fantastický, jako jak termínově, zase něco jiného. Člověk, když není na stadionu, tak sedí u pláže a kouká na fotbal. Takže je fakt zajímavý ten Katar, zajímavý projekt si myslím. No, ale no alkohol ne na pláži přece. Tak to už se nepamatuju. To už se nepamatuju, ale jo, tak myslím si, že nějaké pivko tam bylo, ty hotely vlastně to povolovaly, takže to bylo v pohodě. Ale Srbsko má ve skupině Slovinsko, Dánsko, Anglii, jak to vidíš, jak vidíš jejich šance? Myslím si, že samozřejmě Anglie, řekněme, odskočená kvalitou kádru, fakt myslím si, že jsou velký favorit v té skupině, ale ty ostatní tři manšafty jsou na tom podobně. Jako, nevím, začal se nějak, třeba i Srbsku jsem slyšel podceňovat třeba to Slovinsko a za mě taky jako solidní manšaft a nemyslím si, že jsou na tom hůř než Dánsko a Srbsko. Takže za mě Anglie jednoznačně asi bude první ve skupině a o ten druhý flex se popereme všichni tři. Poslední věc k srbské repre, Veljko Birmančević ze Sparty se tam dostal. Je to velká věc, ty znáš tu konkurenci těch kluků, jsou tam velké kluby, hrajou opravdu na velkých adresách. Tak jednak, jestli jsi ho sledoval, co říkáš na jeho výkony a co říkáš na to, že vůbec jakoby z české ligy se prosadil do tak nadupaného kádru? Samozřejmě sledoval jsem celou sezonu a za mě absolutně zasloužený. A už jsme to řešili s klukama pár měsíců před tou nominací a že by ho fakt měli pozvat. Jo? Protože ok, na jednu stranu Srbsko má nadupaný ten kádr, mají hráče jako v zahraničí, ale myslím si, že ta česká liga má velkou kvalitu a v nějaké lize ty čísla, co on měl v české lize, která je, řekněme, fyzicky velice náročná, tak si myslím, že absolutně zaslouženě je v nominaci a věřím, že i nějakou minutu dostane. Za mě momentálně na křídle on a Andrija Živkovič jsou jediní hráči, kteří jsou v nějaké větší formě. Jo? Takže uvidíme samozřejmě taktika, systém, jestli my pořád hrajeme nějaký ty tři obránce vzadu, takže uvidíme, jestli mu to bude vyhovět, jestli bude mít někde místo. Ale sledoval jsem ho, fantastická sezóna, překvapil mě, je to kluk vlastně ze stejného města, pocházíme, ale neznáme se o něho, dost mladší a jak přišel do Sparty, tak jsem odešel z Česka, ale zasluženě za tu sezonu, zasluženě v kádru a jsem zvědavý, jestli se tam dostane a jak se předvede. No ještě teda poslední věc, je pro tady ty techniky, jako je ten Birmančević a de facto jako si i ty, nebo když začínal těžký prosadit se v takhle intenzivní té české lize, o které se vlastně furt mluví, jak je běžecká, soubojová, tak zkus to nějak vysvětlit, jak to tady ti kluci mají. Tak musí si člověk zvyknout trošku, jo, on mě překvapil dobře možná i tím, že byl ve Spartě, že fakt v kvalitním manšaftě a kolem se měl fakt kvalitní hráče, ale zase ta Sparta se neupírala moc na soupeře, hrála si ten nějaký svůj styl a vyšlo je to, hrali hezký fotbal. A zase jako takhle, když přijdete najednou do nějakého třeba slabšího manšaftu, který to má založené na vyložené na bránění, do breaku a
Je třeba se na to zvyknout. No. Myslím si, že tady bylo hodně hráčů z Balkánu, kteří se neprosadili a přitom jsou to kvalitní fotbalisté a někdy jinde si udělali kariéru. Ale myslím si, že ta Česká liga nesedne každému a nám řekneme zrovna sedla, takže já jsem samozřejmě spokojený a on je jinačí typ hráče, ještě mi se líbí, jak on to dělá všechno v rychlosti, je tahový a vysokou kvalitu má v posledních 30 metrech a to je dneska rozhodující. Se Srkým Plavšičem jsi v kontaktu? Ano, ano, jsme v kontaktu. Bohužel je teď zase na rekonvalescenci a má zraněnou achilovku a jsme samozřejmě v kontaktu. No, ty jsi na začátku řekl větu nebo slůvko, které mě zaujalo, pak jsem přeskočil k tomu Srbsku, ale já se vrátím, že máš volno, že jsi volný, co to znamená? Kypr sezona skončila, k tomu se taky dostanem, ale co teď vyhlížíš, máš nějaký individuální plán, nebo jsi bez smlouvy, nebo jak to máš? No, od 31. května jsem bez smlouvy, takže jsem nezaměstnaný. Byl na pracáku, jo? Jo, tak po dlouhých, ani nevím, kolika letech jsem vlastně volný hráč a smlouva mi vypršela, měl jsem tam opci ještě rok, ale obou stranu opci a ani ze strany klubu nebyl zájem to prodloužit, ani z mojej strany. Takže uvidíme, ale nejspíš působení na Kypru jsem ukončil a vracím se tady a teď uvidíme, co bude. Právě, jak jsme říkali, možná bych mohl letět na to euro nebo jet na to euro, ale může se stát, že nebudu na to mít čas, ale zatím jsem doma v Ostravě a užívám si to s rodinou a uvidíme, co bude. No, loni ten plán byl takový, vlastně, když jsi skončil v Baníku, že bys to tam nějak, nevím, na 2 roky původně nebo 1+1, něco takového jsi tam měl? Ano, 1+1, ano, 1+1 to bylo. A proč to teda nevyšlo, nebo jaká ta sezona byla? Toto je asi lepší otázka, jak ať už týmově nebo osobně. Strašně zvláštní to bylo, jako já snažím se pořád nějak, nechci to moc rozvádět, ale od začátku do konce to bylo zvláštní, tam byl obrovský zájem, abych tam šel, i když jsem jedno odmítl, tak oni se k tomu zase vrátili a ve finále nechci říct, že jsem nějak šanci nedostal, ale od začátku jsem nehrál a přitom mě brali, jako, nebo aspoň mě takhle říkali, jako číslo 1 na ten můj post a fakt, když jsem tam přišel, protože na Kypru jsou kvalitní manšafty, kvalitní fotbalisty, všechno, ale bavíme se v těch lepších týmech, než byl ten můj, ale u mě v týmu ani nebyla až taková fotbalovost a o fyzické stránce se nemusím ani bavit, oni pořád jako žiju v nějakém světě, že stačí naběhat 8-9 kilometrů za zápas a nevím, já když jsem tam přišel a poslali mě na testy fyzické, které ani nevím prostě, proč posílali, když to stejně k ničemu nebylo, ale mě jenom ten doktor vypnul z toho pásu, jo, a přišel jsem na trénink a všichni na mě koukali, jak kdyby, já nevím, tam byl nějaký Keniec na běhání, ne, a přitom jako, ok, možná kdysi jsem mohl ještě víc běhat, ale takové zvláštní, ne, a pak, jako pak jsem se díval vlastně na ty čísla, jak v zápasových, už přípravě a nevím, je to takové zvláštní, že prostě nebyla tam ani nějaká velká konkurence, všechno a nehrával jsem moc a jako ze začátku a i když jsem prostě pořád jako se snažil a fakt jsem do posledního nemakal a i když jsem se bavil s tím trenérem, tak on, je, ty jsi fantastický profesionál, všechno super a ve finále jsem nehrál, jo, takže fakt zvláštní situace, byla situace, že jsem hrál 90 minut, dal jsem gola, fakt jsem jako hrál dobře a pak jsem 2 zápasy nastoupil minutu, jo, takže jen tak nechci to rozvádět, ale zvláštní situace až od začátku až do konce, ale takhle si jako z druhé strany to zase jako je krásná zem na život, pro rodinu to bylo fakt super, byli jsme rok u moře, malý si naučil anglicky, chodil tam do anglické školy, takže na druhou stranu maximální spokojenost a jak jsem říkal, někdy to tak je v životě, prostě na jedné straně nemůže se všechno být růžové, všechno dobře, ale zase ze všeho je třeba vzít to pozitivní, takže já to angažmá beru fakt pozitivně. Na druhou stranu jsem po tom konci v Baníku, jsem mi potřeboval vypadnout to, tehdy jsem ani neměl moc chuť, jako tady hrát nějaký jiný manšaft v Česku a to. A ten rok mi taky pomohl v tom, že jsem si odpočinul i fyzicky, mentálně a teď, i když nějaký roky mám, tak ale jsem fakt, cítím se, musím zaklepat, cítím se dobře i fyzicky, i zdravotně, neměl jsem žádný problémy, takže jsem nachystaný, jako i mám chuť hlavně jako nachystaný zas někde třeba hrát a na jednu stranu jako ten fotbal je tam zajímavý, protože je jiný, ale na druhou stranu mě
na mě to je všechno moc langzam, jo, to je všechno takové v klidu, vy vlastně hrajete playoff, playout, my jsme se dostali do playoffu o pár bodů a pak hrajeme vlastně playout, kde máme náskok na ty týmy, co padají snad 20 bodů, takže to už jste jasně zachráněni, pak se hraje ještě 14 zápasů a to jsou vlastně přáteláky, jo, kor ještě ty týmy, ten můj tým, musím říct, jako, že takhle organizačně solidně, na solidní úrovni fungoval, všechno, podmínky jsme měli, jak tréninkové, všechno, ale třeba ty některé týmy, to bylo šílený, jo, to ty třeba byli schopni v půlce sezóny, když zjistili, že to bude tu hybojo záchranu, nebo že to nezvládnu, rozpustit manšaft a říct klukom, ale tak můžete volný hráči, můžete jít někam, jo, takže pořád jako celkově ta liga není na ty úplně profesionální úrovni, samozřejmě první 6-7 týmu, to je jako docela dobrá kvalita. No, ty jsi říkal, přivedli si mě na post, kde se měl být jedničkou, to se bavíme o jakém postu, o desítce? Jo, o desítce, no, pohrotově na desítce, ano, ano. No, já jsem to sledoval tak nějak minimálně na nějakých těch online aplikacích a přesně mě zaujalo třeba první zimní kolo, gól, jo, a pak znehrál on the bench na Transfermarktu a přitom neměnil se tam trenér nebo sportovní vedení nebo tak něco, jak občas se to stává a kluci mají smůlu, že ne? Ne, to právě ten trenér, co mě přivedl, tam bylo ze začátku, jo, ale řekneme, to byla jeho první taky sezóna v seniorském fotbalu, jo, on byl asistent v mladších nějakých, já nevím, dorostech a tak, pak byl asistent hlavního trenérovi, který skončil rok předtím. Oni mu to nechali, takže pro ně to byla taky první sezóna. On byl samozřejmě asi nadšený, že my jsme nějaký body uhrávali, tak do toho nechtěl moc sáhat, ale bylo zvláštní, že od začátku jsem jako nehrál. Jsem říkal, ale kdybych hrál 3-4 zápasy třeba v základu a prostě nevyšlo to, nehrál jsem dobře, tak jo, tak to pochopím, ale ono, nevím, bylo různých situací, hrál jsem jen zápas od začátku, on přišel potom, že to byl náš nejlepší herní výkon, vyndal mi 60, protože jsme hráli za 3 dny zápas, říkám, super, hraju v základu, ne, samozřejmě byl jsem na lavice, pak jsem nastoupil druhý poločas a pak jsem to, změnil jsem ten zápas, ještě z mýho rohu jsme dali gól v 92. minutě, vyhráli jsme s Ajlem Limassol, co pro něj bylo velké vítězství. Přišel a ještě poděkoval mi, thank you my friend, a pak jsem 3 zápasy zase nehrál, že jo, takže takový, nevím, jako prostě mi to někdy přišlo, že jak kdyby se hrál ta hra Football Manager, jestli všichni jsme to hráli nebo hrajeme, ale nechci zase říkat, jako zase všechno má své, pro ně to byla relativně úspěšná sezóna, skončili jsme nakonec 8. nebo 9., ale bojovalo se do poslední chvíle, myslím, že jsme hráli čtvrtfinále poháru a takže, ale tak nějak, asi pro klub to nebyla špatná sezóna pro mě osobně, že jsem moc nehrál, takže nebyla, ale prostě jdeme dál, no. Jestli to není tajné, jaká je platební morálka, občas tady v těch zemích se říká, jo, co je na papíře, je na papíře, ale aby to pak bylo v realitě, všechno v pohodě? Jo, musím říct, že v mém klubu ano, celý rok vlastně všechno fungovalo bezproblémově. Já jsem si to i zjišťoval předtím, že jsem tam šel a ten klub, ta Salamina, možná lidi tady moc neznají, ale je to tradiční klub na Kypru a má svoje zázemí, mají vlastně fanoušci, mají vlastní stadion, co tam jako není úplně běžná věc, že jo, tam hrají 2-3 manšafty na stejném stadioně. A ten klub z toho pohledu byl absolutně v pořádku. Samozřejmě jsou tam jiný kluby, nebo je tam dost klubů, dokonce i klub, který vyhrál titul, takže nějaký finanční neproblémy, ale já nevím, jestli to u nich je takový normální, že prostě se dluží nějaký vyplaty, pak se to doplácí a dneska je to všude chráněný, ten Kypr a všechno, takže člověk nakonec ty své peníze dostane, ale je to tak, že samozřejmě je to lepší mít bezstarostně. A můžeš porovnat třeba, jako jak je to s Baníkem třeba, jak je na vydělání? No, tak myslím si, že tam jsou ty platy větší, jo. Tam třeba samozřejmě velká výhoda, že to je všechno v čistým, je to všechno neto. To je jako, fakt člověk to pozná jako za ten rok. A tam, co není, nejsou tak třeba dobrý prémie. A třeba ty bonusy na zápasy a tady ty věci, to si... Aha, omlouvám se, kávovar se zapnul. Nevadí. A právě, že třeba když to takhle porovnám, řekneme, že člověk si přijde na podobné peníze, ale díky tomu, že tady jsou ty bonusy třeba větší, ale ten základní plat je vyšší dokonce i v těch, jako řekneme, průměrný základní plat v průměrných těch týmech je vyšší třeba. No a není to teda právě problém... To je, jak to říct, té jejich nálady, té langsam, jak jsi to naznal, právě protože nemají tu motivační složku?
Já jsem to taky říkal, jakože měl se tam výborného spoluhráče Chorvata Nika a právě jsem to s ním řešil a říkám, ale možná ten systém ani není tak jako dobře nastavený, je to sice hezký, ty máš svůj plát a nestaráš se nic, ale říkám, možná by ty kluci jinak makali, kdyby tam měli větší bonusy, protože třeba to bylo poznat, akor to bylo poznat pak v té druhé části sezóny, jak se hraje těch 14 zápasů skoro přáteláku, protože nic nejde, tak bylo vidět, jak ty kluci už na to v úvozovkách kašlou někteří a někteří se chytají pořád za svaly a ne, takové zvláštní to bylo, no. Ale souhlasím s tebou, jako možná by to bylo lepší úroveň, kdyby se trošku změnilo, no. A ty kluby v popředí, jako je Apoel, jako je Larnaka, Limassol, Pafos a tady ty, je to velká kvalita? Já vím, že to je strašně těžká otázka na to porovnání, ale ty jsi dlouho hrál v Česku, samozřejmě zase úplně jiný styl fotbalu, intenzita, ale to bude asi jako dost fotbalový a jako vysoká nějaká herní inteligence, myšlení, kvalita, technická, individuální, co? A právě, jak si to pojmenoval, individuálně velká kvalita, hráči, fakt vysoká kvalita, technická, samozřejmě je tam dost hráčů, kteří hráli vysokou úroveň, dokonce Valbuena tam pořád hraje, jako jo, když mu je, já nevím, 39, ale pořád je v tom manšaftě klíčový hráč. A ta kvalita těch prvních manšaftů je taková technická individuálně, ale co mají problém, a to jsme viděli se Spartou, mají problém, oni jako třeba intenzitu mají do přechodu, do útoku a ty věci, ale prostě jsou laxní na to bránění a tam je úplně běžné, že hrajete proti silnějšímu týmu a oni ztratí balón a nahoře zůstává útočník desítka a dvě křídla a zůstávají na půlce a čekají prostě na vaši ztrátu. Samozřejmě pak je to nebezpečné, ale takhle se bohužel v Evropě nejde hrát. Ten Aris třeba měl kvalitní manč a hrál proti Spartě, ale hned jsem říkal, že Aris, protože se mě ptali a říkal jsem, Aris nemá šanci. Říkám prostě ve Spartě není možné, že tam ztrácí balón a že čtyři hráči zůstanou nahoře viset. Já říkám, budou mít problém s tou intenzitou, jo. Ale zase v tom je to zajímavější, že tam se víc hraje ofenzivně, že ty týmy si prostě jdou rozdát. I když hrajete s posledním v tabulce, tak tam si stálo pár překvapení, že poslední porazil vlastně prvního, druhého v tabulce a absolutně nereálně, protože my jsme hráli s tím posledním manšaftem, oni byli třeba šílený, jo. Ale pak fakt hráli proti Arisu a vyhráli 1-0 a všichni koukali. Oni si prostě to jdou rozdát a když to prostě sedne tomu slabšímu týmu, tak je schopen porazit taky jako ten větší tým. Ale kvalita, jak říkáš, velká kvalita, individuální, dobrý hráči tam jsou. Dokonce velký peníze tam investují, Kortem Pafos a Aris. Pafos dokonce koupil golmana si myslím za 2 a 2,5 milionů eur, co jako není úplně běžně ani v větších ligách. Ale chybí jim ještě tady ta, spíš proto si myslím, že ten Apoel vyhrál titul, protože ten Apoel měl nejlepší defenzivu ze všech manšaftů a hrál, i když jako herně třeba bylo pár týmů lepších, ale oni hráli posilu defenzivu, těžce se jim dostávalo za obranu a proto si myslím, že vyhráli titul. No, v tom Pafosu sice nemělím hraje Josef Kvídat, možná neznámý hráč tady, ale při tom, co jsem slyšel tam z Kypru, tak jako velmi dobrý reference. Velmi dobrý hráč, taky jsem jenom slyšel, že odešel kdysi dávno do Nizozemska a jako neznal jsem ho. A tam jsme se samozřejmě seznámili a bavili jsme se a musím říct, že je velká kvalita. Hezky se na ně dívá, je parametry má fantastický, jo. Je obrovský, myslím si, že má přes 2 metry nebo 2 metry, ale i herně na tom zajímavé, umí hrát. Dokonce v tom týmu on jako pořád byl ten, který vyvážel ty balony, líder dokonce, jako on je pořád je, řekněme, ne mladší, ale jako je mladší hráč. Ale fakt musím, nepřekvapil mě, ale neviděl jsem, co čekat, ale viděl jsem v dost zápasech a velká kvalita a myslím si, že by možná měli do nějaké lepší soutěže, třeba zahrát si nějakou silnější soutěž, protože si myslím, že na to absolutně má. No mě zajímá ještě to lidský hledisko, jaký to bylo vlastně z Žítce, měl s malou dcerku, jo, zrovna tehda stěhování, jak si mám představit i tvůj jako obyčejný den, trénovalo se až večer a ráno, dopoledne jste třeba s rodinkou měli čas na moře a na nějaký blbůstky? Jo, tam se většinou trénovalo ráno, takže to bylo super. Ráno, jako jo, u nás jo, ano, u nás ano, ostatní týmy, tak to třeba někteří měli, že právě trénovali odpoledne. Takže mě den probíhal tak, že jsem vlastně dělal půl dne taxikáře, malého jsem odvez do školy, pak jsem jel já na svůj trénink, pak z tréninku jsem byl chvilku doma, pak zase pro malého do školy a pak odpoledne malý taky měl aktivity, taky tam hrál fotbal a musel jsem zase vozit, že jo, chodil ještě na anglicky, takže pořád jsem byl v autě.
Ale ne, jako super. Prostě když jsme měli volný čas, pár hodin, tak jsme si začali na pláž, pláž jsme měli kousek a užívali jsme si to. Byli jsme asi, já nevím, koupali jsme se v listopadu ještě, takže to počasí fakt vyšlo, bylo krásně. Je, tam celoročně to počasí je hezké a je to fakt velký rozdíl. No. Teď, když zrovna potřebuju sekat trávu tady na zahradě a to pořád prší, tak je zima, tak si říkám, neměl jsem ještě tam zůstat. Ne, ale jako ten běžný den tak nějak probíhal, že spíš ty děti s dcerkou jsme si to užívali, chodili jsme na pláž pořád, takže je super. Baník si sledoval? Ano, sledoval jsem, viděl jsem skoro všechny zápasy, jenom když se to něco nějak křížilo s mým, tak jsem třeba koukal na telefonu na poločas a pak jsem nemohl, ale Baník a Kaiserslautern jsem viděl asi skoro všechny zápasy v letošním nebo na jaře. No. A můžeš porovnat třeba, jako jak je to s Baníkem třeba, jak je na vydělání? Myslím si, že tam jsou ty platy větší, jo? Tam co není, nejsou tak třeba dobrý prémie. Říkám to radši vyhrálo záchranu, ale ať je to pořádný náboj, pořádný tlak, než jako prostě jít někam jenom si zakopat a koukat na ty kluky, jak 17-letý kluci nastupují první zápas v lize na Kypru a on 5 minut před osvědčkovače kouká do mobilu a takové věci, takže jo,